Ahoj, já jsem Milka. Já jsem Terka. No a dnes jsme teďka večer a vždycky, když přijde strejda, tak děláme, že spíme. Ale Terka se strašně tomu směje. 4krát nás prozradila. Já jenom jednou. No a dnes vám něco poví Terka. Já? Jo, ty. A co já? No. No. Já nevím. Ty vole. Teď vám pustíme jednu krásnou písničku. Chvilinku počkejte. Terka vám tady zatím něco řekne. Jdi do prdele. Já si nic nebudu. No, takže si vám pustím hudbu. No, No. Nebo nevím. Mám tady počítat slyšet. No, třeba. Myslíš? takový to je Terky mobil, z toho pouštíme tu písničku. Já počkejte, ono to za chvíli bude. A jestli budete psát do komentářů, že se vám to prostě nelíbí, že je to trapný, nám je to jedno, protože my jsme si to tam dali, tak jsme si to tam dali, jo? Jsem nedá. Kamera, teď tak já už to musím vypnout.